Tak a Bělovice muži mají odstartováno, tak uvidíme, jestli se jim splní to, co chtějí. Nějakou šestnáctku tam dneska prásknou. Protože víme, že tohle tým šestnáctku umí rozdělovat, že tam, kde je. Takže teď to bude jeden na těch zestřicích. Ne, bohužel. 18.74 výsledný čas, rychlejší má hodnotu 17.92, stvrzeno vše bílým praporkem, takže zapisujeme 18.74 pro Bílovice jako výsledný čas. Tam to prostě nešlo. Tam to nešlo, já jsem viděl strojníka, teď jsem se díval já dozadu, pro změnu se tak doplňujem. Maličko si počkal s vodou, dopouštěl na půl plynu a pak tomu dal. Nevím, no, kluci tam byli. Já si taky myslím, že tam byli, 15 že to bylo vysloveně o tom, prostě nesundali to, no, trošku jsme tam kostrbatě zaklekávali, myslím, na jednom proudu. Ano. Možná to mohlo být taky něco, co samozřejmě tomu úplně dobrému sestřiku nepřispěje. No, Marťo, a já se obávám nejhoršího, protože sluníčko se nám točí, ať nám za chvilku neselže technika, anebo neselže naše barva pleti. Nebo selžeme.